Zajímavou akci, kdy od nápadu do realizace uběhlo jen pár dní, uspořádali ve Františkových lázních. Obrovský zájem veřejnosti nakonec ukázal, že se trefili do vkusu především rodin s dětmi. Vybírala se totiž jména novým přírůstkům v minizoo na Americe. Organizátorem teda město, infocentrum, městské kulturní středisko a společnost AVE, která se nám stará o tenhle ten minizoo koutek. Se soutěžem a pro děti nám pomohl nezisková organizace Frantík a společnost Actionis. Jízdu na koních zprostředkovává slečna Míša Kunová. No a hlavním důvodem, proč jsme se tady sešli, je, že chceme, aby děti vybrali jména pro nové přírůstky do tohoto minizoo koutku. Jedná se o dvě malá kůzlátka, obě dvě jsou holčičky, o dvě malá selátka getingenských prasátek a potom ještě o dvě malá morčátka. U stolku děti s pomocí rodičů vyplnili jména pro mláďata a do vyhlášení výsledků měli možnost se účastnit řady soutěží. Příjezdová cesta k areálu byla zcela zaplněná auty, organizátoři byli téměř zaskočeni nebývalým počtem účastníků. Další lidé přijeli takzvaným mikrovláčkem a tak bylo všude plno. Před samotným losováním jmen představili návštěvníkům pracovníci minizoo své svěřence. Zároveň připomněli rizika nekontrolovaného krmení zvířat. Jinak jsme vás chtěli poprosit, zvířátka si můžete hladit, můžete relativně teda krmit, ale pouze zeleninou nebo to a opravdu jenom opatrně, protože ono, když vás přijde hodně, dáváte bonbonky nebo čokoládu, jim je potom špatně, mají chujem a to bychom vás chtěli poprosit, aby nebylo, aby zbytečně jsme museli volat doktora. Z klobouku se losovala jména dětí. Ty pak přišly a jejich typ určil nová jména zvířátkům. Kůzlátka tak dostala jména Anička a Juli. Tak je to Juli, kozička Anička. Prasátka se odteď jmenují Rypáček a Líza. Dvojice morčátek, pak Růženka a Stelinka. Děti obdržely drobné ceny. Nové přírůstky mají také dva sponzory, majitelku firmy Olgu Kupec a advokáta Miroslava Kutílka. Minizoo ve Františkových lázních je volně dostupné pro veřejnost celoročně a je oblíbeným cílem jak pro pěší, tak cyklisty nebo návštěvníky lázní.